Holky, já fakt nechápu, proč jsem si tolik let komplikovala život úklidem. Vysávání, vytírání, chlupy od psa, nepořádek od dětí, prostě pořád do kolečka. Dnes mám hotovo mnohem rychleji a ten pocit pohody bych opravdu přála každý mamince. Proto mě mrzí, že ženy nevědí, že dnes existují řešení, která jim dokážou ušetřit neskutečně času a energie. A v podstatě stačí to jenom vyzkoušet. Nezávazně. Ukázka je zdarma, je nezávazná. Tak pojďte to vyzkoušet a uvidíte, jak vám Forwerk dokáže usnadnit život.